Valtičtí hasiči ten nový valtický pivovárek rozhodně zhořet nenechají. Na oslavě 140. výročí svého založení předvedli svou techniku a nechyběl ani cvičný zásah. Dnes slavíme 140 let historie dobrovolných hasičů ve Valticích. Jak vidíte, přijeli tady i spřátelené jednotky z okresu Břeclav. Můžeme tady potkat jednotky z Podivína, ze Staré Břeclavy, profesionály z Břeclavy, z Drásenhofenu, ze Schrattenbergu, z Lednice, z Lanžota, z Křepic a z Vlasatic. Valtická hasičárna se na celé odpoledne otevřela pro veřejnost a mohli jsme tak spatřit vybavení, se kterým se jen tak nesetkáme. Od interiéru hasičských vozů, přes záchranné čluny, až třeba po 30-metrový žebřík. Byl to den, kdy jsme mohli vidět veškeré složky integrovaného záchranného systému, takže jsme viděli určitě vystřihávání zraněné osoby z vozidla. Osobou byl mimochodem pan starosta města Pavel Trojan. Viděli jsme určitě moderované prohlídky techniky, jak sboru dobrovolných hasičů z okresu Břeclav, tak ale i hasičů profesionálních z Břeclavy. Jsme měli možnost vidět výškovou techniku, která je svým způsobem velmi ojedinělá a je na okrese takovou trošku raritou, protože břeclavská posádka ji má jako jediná v rámci okresu Břeclav. No a taky jsme mohli vidět zásahovou jednotku z vodní záchranné služby. Celé odpoledne patřilo hasičům, návštěvníkům, kteří měli vstup zdarma, ale v neposlední řadě taky dětem. Pro ty hasiči nachystali spoustu atrakcí. Chci pozdravit rodinu, mamku, tačku a dneska vám udělám takové, jak se mně líbí tohle auto. No a co mě k tomu chcete vy říct? Pane Košuliči. No, je to strašně hezké autíčko, dá se na to strašně hezky jezdit. Jak často město jako Valtice vlastně dobrovolné hasiče potřebuje? Město Valtice potřebuje hasiče prakticky pořád. Hasiči jsou pro nás takovou tou zárukou té jistoty. Jistoty toho, že kdykoliv tady zaprší víc, než je zdrávo, tak hasiči jsou první, kteří pomůžou čerpávat vodu. Hasiči jsou ti naši dobrovolní první u požáru, takže jsou opravdu velmi cennou pomocí pro bezvadný chod města a pro tu bezpečnost obyvatel našeho města. Každý dobrovolný hasič má bezesporu srdce na správném místě. To se projevuje taky ve vzájemné výpomoci mezi okolními obcemi. Mezi dobrovolnými hasiči je taková solidarita. Když se jedná o nějaké rozsáhlejší mimořádné události, tak naši hasiči jedou pomoc například při požáru lesa do Bzence. Ale když my jsme měli potíže v roce 2014, a Valtice byly zaplavené a měli jsme problémy, řada občanů měla vytopené domy, byty, sjeli se sem jednotky z celého okresu a několik dní tady pomáhali. Můžu se zeptat, co všechno dneska návštěvníci mohli vidět? Dneska mohli vidět x věcí, jo. A jako, já nevím, říkám všechno, co mohli. Ale jako, bohužel, ježišmarja, ale jdete nám pokoj, my máme zrovna vyjezdit, ty příčere! Nic, tak jeden pro regionální televizi, jich Josef Vališ.